Nevěděl jsem, že Joey umí psát. Máme další práci. Něco opravdu velkýho. Stav se večer u Freddyho. Přines si bouchačku a páčidla. Troops who are facing more iron will from the Japanese forces. A repeat performance is on the mind of all Allied troops. Go get 'em, boys! For Press Radio News, I'm Lowell Harris. A hele, koho to sem čerti nesou? A kde jsi sakra byl? Válil ses celý den v posteli? Hele, snad mám po práci právo trošku si odpočnout, ne? Co můžu nabídnout, pane? Kafe. Ale až se o tom dozví Alberto, tak bude kurva veselo. To mi věř. Hele, prej ti to včera v noci moc nevyšlo. No, ale nebyla to moje vina. Posralo se. Fajn, chce to klid. Tohle je riskantní biznis. Pokud se ti to nelíbí, můžeš se jít nechat odírat za pár šupů do doku. Pohodě, já jen tak nadávám, znáš mě. Hele, tak co dneska v noci? Půjdeme do toho, o čem jsme se bavili včera? Uvidíme za chvíli. To je od vás kurvený měsíce moc dlouho. Já chci svoje prachy. On si snad kurva myslí, že tady vedu nějakou charitu, ne? Udělí to. Hned. Kdo to byl? Někdo, koho teď znát nepotřebuješ. Poslouchejte. Šéfovi dluží jeden chlap peníze. Půjčil si je na otevření klenotnictví a nesplácí je dost rychle. Tak si v noci vyzvedneme něco sami. Ve špercích. Plus něco navíc za problémy. Joe, vysvětli mu to. Klenotnictví je v nákupním středisku prostřed města. V noci tam nejsou žádní hlídači, takže stačí vypáčit zámek a nakráčet dovnitř. To zní až moc jednoduše. Protože je to jednoduchý. Proč furt chceš, aby bylo všechno zasraně složitý? To mě říká chlap, co nevymění ani žádný. Žádný strachy. Myslel jsem na všechno. Sehnal jsem hadry telefonní firmy, takže můžem dělat, že něco opravujem. Tak dobře, jdeme na to. Jo, vyberem to tady úplně dohola, kurva. Jen musíme počkat, až se setmí. Tak co, jak to šlo v přístavu? Myslíš s Derekem? Jo, to je frajer, co? Dal ti práci? Jo, zpracoval jsem pár chlápků, ale byla to jenom drobnost. Podírá ty chudáky z doku, stejně tak jako předtím jeho táto. Nemusel si to udělat, přece tě nenutil pracovat pro něj, ne? On ne, ale moje máma. Přestaň kňučet a Dereka se drž. Občas ti dohodí lepší kšeft, než odírat nějaký dělňase. Výdej spěchá. Víš ty vole, že jezdíš jak moje babička? Hele, Thank you.
to sakra je? Projte, chlapi, policajti tady budou ke chvíliku. Pakejte! Brian, skurvenej O'Neill. Co to kurva je? Ty šílenej magore, co tady kurva děláš? Herber, ty hovado, co tady děláš, smrde? Hele, jdeš pozdě, šéfe, už ti tady nic nezbylo. Vypadni, tlustiochu, tohle je náš šéf. Pokud chceš odejít s oběma rukama, tak... Nikde nevidím ceduli, že to tady patří Brianu O'Neillovi. Kdyby tady byla, tak bych tady asi nekrad, že jo? Místo Černý toho bych to tady zapálil. Černý hledka 10.31 z Westside, opakuju, vloupání 10.31. Tady 54, jdeme na to. A já ti radím, abys vypadl, než se objeví policajt. Kurva, byliš mi prdel. Kurva, jsme vypadnul. Kurva, musíme rychle vypadnout. Na co sakra čekáte? Do nich, chlapi! Brenne, a co poliši? Mrdě, poliši! Musíme vypadnout. Já se snažím. Dobře ti, police. Hlídej mi záda, já otevřu ty zasraný dveře. Nepustěj ke mně ty hajzly. To skoro mám. Zdrž je ještě chvilku. No tak ty svině, otevři se. Mám to, mizíme vy to, pojď. Stát, policie, nemáte kam utéct. Kurva. S takovou se ani nedostaneš k soudu. Do prdele, slepá ulička. Vzdej se, frajere. Musíme jít tudy, je to naše jediná naděje. No tak vy to pohni, prdelí. Zbláznil ses, je to tady samej led. Jednou uklouzneme a je po nás. Nemáme na výběr. Já do basy nepůjdu. Pohni sem! Čekáš kurva na písemný pozvání? Tamhle, cílejte! Pane bože, dávej bacha. Mám pocit, že jsem se posral. Kam zmizeli? Museli jít tudy, seržante. Kurva, za to nedostávám dost zaplaceno. Tudy, tak bysme se měli dostat na ulici. Dořiti, policajti! Stát! Policie! Nemáte kam utéct! Henry tomuhle nikdy neuvěří. Ty pitomí kreténi, pojď! Jdi do hajzlu, fízle! Nic se mnou dělal!
A pak, že Irčani mají štěstí. Kdo to sakra byl? Brian O'Neill, šílený irský hajzl. Blbej jak troky, většinou dělá pro někoho špinavou práci. Jo, jako mozek operace moc nevypadá. Do prdele, policajti, pojď zalez do stínu, honem. Makej, makej! Neboj se, dej mi svůj pytel, půjdu předat zboží. No tak jo, potkáme se doma. Nenech se po cestě sebrat fízlama. Mother and daughter working for